ho zatáhne, ne? Já ho zatáhnu, když tak, no. Oldo, budeš to točit? To převrátí, vole. Bacha na to lano, Miras, jo? To nepřevrátí. Wow, to říkám, vole. Já ho zatáhnu v klidu. Jsme tam. Dobrý, stůj. Bude to, Miras, zkus to. A už to bude, dobrý. Takže já za jízdy v kilu jsem akorát vždycky vypnul a zapnul klíček a jedeš dál, viď. Za jízdy nemůžeš vypnout. 15 minut druhý a 15 minut třetí. Vzal si ho, byl si bago bez dovolení. Blade. A mezi tím máš to říkal, 15 minut, jednou máš první, já už nevím jak to bylo, prvních 15 minut jedeš na seznámení s tratí, aby si to vyzkoušel a potom máš první závod na 15 minut a druhý závod na 15 minut. Ale to bude Mezi tím jsou fotky nebo něco. já si tam vezmu vole 5 koleček písku, bude to... To nepůjde asi. To ne, já si lezu sem. Ty vole, bacha, ty krámo. Podívej, co jsi udělal! Hovado! Já jsem jak hovado! Hlavně, aby se brýzce takhle nepřiblížila mojí velkou vahou. Ale netočíš, nesvítí červeně. Točím. Jede. A nemá ti svítit? Ne. No jede, no. A brýzka k brýzce. Jede. Já jdu natočit